Hradecká lokalita Aldis začíná měnit tvář. Těžká technika se už zakousla do země a do 2 let tady vyroste nové sídlo ČSOB. Takhle to vypadá u Aldisu v těchto dnech a do této podoby se podle vizualizace promění lokalita během 24 měsíců. Jedná se o pozoruhodnou stavbu, která bude podle vedení ČSOB nejzelenější kancelářskou budovou v České republice. Nové regionální sídlo má mít 2 podzemní technická podlaží s parkovištěm a 4 nadzemní podlaží. Celá střecha bude porostlá zelení a v přízemí bude nejen kavárna, ale i další komerční prostory k pronájmu. Budova ČSOB ale bude výjimečná v mnoha dalších ohledech. To, co je zvláštní, ale nejméně viditelné, je způsob vytápění a chlazení celého objektu, který je velmi standardní, progresivní. Objekt nebude mít žádnou kotelnu a bude vytápěn i chlazen tepelnými čerpadly, které budou získávat energii z vrtného pole, což je asi 120-180 metrových vrtů, které budou pod celou budovou. Architektonicky čistý a elegantně působící blok s otevřenými nárožími urbanisticky dotvoří jak Labské nábřeží, tak Hradecký okruh. ČSOB s městem Hradec Králové na změně lokality úzce spolupracuje. A nejen budova ČSOB změní tuto část východočeské metropole. Stavět se začne i Lávka přes Labe a změny se výrazně dotknou i dalších objektů v této části Hradce Králové. Co se týče lokality Aldis, tak po dlouhé době konečně tam začne čilý stavební ruch. Jednak máme připravenu stavbu pěší a cyklistické lávky přes Labe směrem k Aldisu, která by měla být zahájena vlastně v jarních měsících. Stejně tak začne projekt stavby, kterou realizuje ČSOB. Bude to výstavba vlastně jejich vlastně centra, administrativního centra. Viděl jsem tuto studii, je to velmi pěkná architektura, která tam zapadá. A tím pádem dochází vlastně k postupnému zastavování celé té lokality. Na to je zpracována vlastně studie zóny. Vím, že dochází k pohybu i v přípravě vlastně rekonstrukce té stavby kor, vlastně těch schodů, které tam jsou, které mají již svého vlastníka, připravuje se vlastně projekt na přestavbu této stavby na hotel. Stavba nové lávky přes řeku Labe u Aldisu by mohla začít ještě do letních prázdnin. Výstavba lávky přes Labe v lokalitě Aldis se nachází v zásadě. Zastupitelstvo schválilo zadání soutěže na železobetonovou lávku do lokality Aldis. Nová lávka propojí Eliščino a Smetanovo nábřeží a chodcům a cyklistům bude sloužit pravděpodobně už na jaře příštího roku. Předpokládané náklady jsou 46 milionů korun bez DPH a město na ně chce využít dotaci z operačních programů ITI Hradecko-Pardubické aglomerace ve výši až 80% uznatelných nákladů. Největší stavbou této lokality bude ale bezesporu sídlo ČSOB. A proč si tento peněžní ústav pro svoji stavbu vybral právě město Hradec Králové? Hradec si vybrala nakonec jako velmi atraktivní město po mnoha stránkách, jak co se týče vzdělanosti, kvalitního prostředí, dopravy a nakonec taky spojení s Prahou. V nové budově ČSOB najde práci asi 1000 lidí. Architektura stavby by měla podle společnosti vytvořit optimální pracovní prostředí a současně bude mít pozitivní vliv na kultivaci a další rozvoj svého okolí. Lokalita Aldis, která byla roky v neutěšeném stavu, tak zcela změní svoji tvář a dočká se po mnoha letech tolik potřebného oživení.